Já vás zdravím, dneska tady mám opět Miru Šimůnka, setkali jsme se po delší době, takže mu něco samozřejmě předvedu. Miro, jak se těšíš? Zase mě chce nachytat, jo? Velice pomalu, každá jiná. Je to tak? A buď tak hodnej, já tě tady takhle roztáhnu. Děkuju. Jednu vysuň ven. Jenom vysunout? Mhm. Dobře. K sobě. Podepíš, nebo stačí parafa? Dobře. Něco většího, nebo něco ještě specifického, prosím tě, aby bylo jasný, že jsem to dopředu nenachystal. Tak počkej, já udělám, můžu takhle ještě? Jo, jasný, cokoliv. Tak udělám Masiano, protože to je good. Tak, super, podívejte, podepsaná karta. Miro, teď zkus, prosím tě, je to permanentní fixa, už teď by to nemělo jít smazat, zkus, nejde. Dobře. To smazat? Ne, nejde. A dej pro mě jednu ruku, takhle, mimo ten mikrofon, ano. A sleduj. Udělám to na tvé ruce, takže ještě jednou. Pětka piková. S tvým podpisem a uděláme jí zvláštní, sleduj. Teď, otoč tu kartu. Počkej, ty jsi si ani nedotkl. Nedotkl. Já... Ty se děláš prdě. Jsi to ty? No jasně. Hele. Počkej, a ty jsi... Úplně jsem to trefil, dokonalá podoba. Přátelé. Přísahám Bůh, že se mě ani nedotk. Vůbec nic. Tohle pro tebe, Miro, na památku ode mě. Až se zase příště potkáme, tak doufám, že si ji necháš u sebe. Nechám si u sebe, mám doma vitrince mezi náma, tvoji vidličku. Tu mám tam ještě podepsanou. Já u tebe se nedivím něčemu, tě musím říct. Teď se budeš divit. Zavří v pěst? Dobře. Probíhá. Teď. Otevři ruku. Teďka přemýšlím zrovna, vidíte, jo, já přemýšlím, jak jsi to mohl udělat mezi náma. Hele, a nic mě nenapadá. Já nevím, kamaráde, co na to říct. Já se u tebe fakt nedivím ničemu, jako ničemu, kdybys mě řekl, teďka tady nebudeš, tak a zmizím. Když zavřeš oči na chvilku, jo? Tak zmizím. Kamaráde, no, já tě tleskám. Děkuju, Miro, já jsem tě zase rád viděl po další době. Tohle si nechám na památku. To si nech, to je šťastná dávám karta. Dávám jich ty. Ano. Prosím vás, přátelé, tady se skutečně. Jedná o zázraky. To už není kouzelnictví jako takový, to je doslova zázrak.